Vítejte v Krči, ulice ve Štíhlách. Já jsem realitní táta Petr Kubášek a chtěl bych vám představit tento vzdušný švédský mezonet 4+KK. Byt o výměře 80 metrů čtverečních vás překvapí svou praktičností. Spodní patro tvoří srdce domova. Velkorysý obývací prostor s kuchyní, který je díky 9. patru zalitý světlem. Dále koupelna s vanou, samostatné WC a 2 neprůchozí ložnice naproti. Jedinečnou výhodou je horní patro. To nabízí naprosté soukromí a klid, což z něj dělá ideální prostor pro vaši pracovnu nebo ložnici, ať už pro rodiče nebo teenagera. A jedním z hlavních benefitů tohoto bytu je tento nádherný výhled do zeleně. Lokalita Krče vám dává svobodu. Krčský les a lesopark máte doslova naproti. Nákupy v Lidlu vyřídíte za minutu a díky budoucí stanici metra D máte centrum města na dosah ruky. Tohle není kompromis, ale místo, kde můžete začít novou kapitolu vašeho života. Pokud hledáte bydlení na strategickém místě, pak neváhejte a zavolejte si o prohlídku ještě dnes.